Zdravím, tady Smark, a vítám u dalšího dílu z KSP Science Modu. Dneska se podíváme na velice zajímavou planetku, přesně měsíc, což je Mimus. Naštěstí se nemusíme potýkat s takovou gravitací ani s atmosférou, takže bude stačit poměrně malá raketa. Já myslím, že to celé je trochu overkill, ale je to tak potřebně nějakou aspoň trochu základní vědu na další odemykání věcí. Na Mimus jsem měl letět hnedka ještě předtím, než jsem letěl vůbec na měsíc. Protože je to mnohem jednodušší, právě kvůli tomu, jak má nízkou gravitaci. Tam pomalu vyskočíte a ztratíte se ve vesmíru. Opravdu to tak je. Teďka tady budeme potřebovat postavit nějaký lander se spoustou vědy, protože proč jenom bych tam jinak vítal, než za vědou. Takže teďka tady dáme nějaký nožičky. Nevím, jestli je dobrý, jsem dával teda ten sample bay, nebo jak se to jmenuje. Materials tady. Ale to je problém budoucího Smarka, opravdu. Čili mě. Nic, přecházíme na start, raketu uvidíte v akci už během pár vteřin. Tady máme krásný záběr na launchpad a myslím, že můžeme na odpal. 3, 2, 1, boom. Tady máme krásný zážeh, teda ve prostřed je Sweevil a na obou dvou koncích, nebo na obou dvou stranách jsou Relanty, který se nedokážou nějak naklápět, takže vlastně je to něco jako mrtvý booster. Tady přichází první odhození fáze. Boom. Naštěstí nic nevybouchlo. Jak říkám, boom. Obvykle by se něco takového stalo. Protože já se znám, prostě rakety často vybuchnou při prvním startu. A právě proto je tady to třetí. Teda, cože? Tady to je opravdu až třetí start. Takže se mi to jako moc nedařilo. Ale to už je vedlejší. Teďka si tady, nevím proč, nesmyslně jedou s kamerama. Teďka to úplně uletělo. Protože jsem se snažil si sehnat nějaký dobrý záběry. Zároveň i pro film. Protože toto video vychází až po filmu, i když bylo točený před ním. Tady máme další krásný odhození fáze. Teď už nám tu jede jenom Terrier motor. Doufejme, že bude mít dost deltavé. Ano, ta mise je opravdu stavěná jenom od oka. Další už jsou většinou plánovaný dopředu. Takže jsem prostě něco naflákal a doufal jsem, že to bude fungovat. Tady provádíme první experimenty. Snad to bude aspoň nějaká věda. Musí teda nebylo, nakonec jsem se na většinu z těch experimentů vykašlal. A letíme pomalu rovnou k Mimusu. Jedině potřebuji teďka resetovat tady ten Materials Bay, aby byl zase funkční a použitelný. I když by bylo mnohem lepší si ho sebou vzít, teda na povrch toho Mimusu. Myslím, že přesně v tuhle chvíli jsem si to všiml, že je tady něco špatně, že to mám špatně nafázovaný. Ale to nevadí, protože k Mimusu se stejně tak jako tady dostanem. Ano, používám Magjab, snad to nevadí. Já bych to nebral jako podvádění. Nejsem úplně dobrý v manévrech, to je asi tak všechno. Jednoduše řečeno, nemám na to manévry. No nic, tady právě jeden provádíme. Teďka je to celý 8x zrychlený, protože jsem nechtěl čekat, kolik, 2-3 minuty, teďka tam nevidím ty číslička malý, než se celý ten zážeh provede. Navíc na videu by to bylo extrémně dlouhý, můžete si to sami zkusit zpomalit, jak by to asi jak vypadalo. Ale už máme krásný provedený manévr směrem k Mimusu, můžete se uvidět před chvilinkou na mapě. Provádím tu další materials tady. Protože proč ne, je to věda zadarmo, tamhle za náma vidíte krásně Kerbin i s jeho druhým měsícem, na který jsme letěli v minulém videu, nebo přesně řečeno ke kterému jsme letěli v minulém videu, nejspíš tam bude muset ještě jednou letět a přistát, ale až s opravdu dobrou technologií, já si asi postavím hotel nebo něco v tom smyslu. A to je proč ne. Tak teďka tady uklízím všechny experimenty a pomalu jistě se blížíme k Mimusu, konečně, za chvíli možná bude i vidět, ještě teda bude muset províst pár úpravných manévrů, protože v tuhle chvíli, jestli se nepletu, letíme přímo na Mimus, což není ideální na přistání, potřebujeme nejdřív nějakou orbitu. Teďka jsme úplně ztratili signál se základnou, naštěstí, já jakž takž mám ještě kontakt, ale ovládání kerbíků, což by mělo aspoň trochu vystačit. Já tady mám teda Boba, který není úplně zkušený pilot, takže to nemůže sám řídit tu loď, nemůže třeba pokládám nový manévry a tak. Zakládat nový manévry a tak. Ach jo, je pozdě večer, co už. Ale myslím, že Magjab to pořád může. Za chvíli se to rozvíme. Jo, může. Super. Teďka budeme muset teda hodně zbrzdit. Musíme odhodit fázi. To už není palivo. Musíme teda použít trochu paliva z landru. Není to úplně ideální, ale jo, tam myslím, že dost. A tady ten manévr není za stolik drahý. Horší by bylo, kdyby jsme měli odlítat z Mimusu jenom s takovou trošičkou paliva.
No, z Minimusu je zrovna špatný příklad, z toho odlítat budem. Co kdyby se takhle měli odlítat z Kerbinu? To by nebylo možný, protože tady má mnohem větší ISP, čili specifický impuls, čili přeloženo do češtiny, jak kdyby efektivitu, bych to nazval. A tady už ho vidíme, našeho peppermintovýho kamaráda Minimuse, bych to nazval. Budem nejspíš bohužel přistávat v noci, takže za chvíli vidíte, co jsem s tím provedl, není to nic úžasného. Zároveň teda pokládám přistávací plochu, dalo by se říct, neboli místo pro přistání, v jednom z minusů takzvaných moří. Nejsou to úplně moře, neřekl bych, že je v nich led, ale to je vedlejší, prostě se tomu tak říká. Tady ta loď je dost silná na to a Minimus má dost malou oběžnou rychlost, aby dokázala zabrzdit téměř na místě, jak se viděli. Teď to sežralo možná tak 10 metrů za sekundu delta V. Tak strašně levný to přistávání je. Já tady teda provádím posledních pár manévrů a experimenty. V jednom z příštích videí si ty experimenty konečně udělám do správných fází. Protože tohle to je bolest. Je všechny proklikávat ručně. Jo, tady jsem zvýšil trochu jas. Nevím, jestli je to lepší nebo horší. To už je na vás. Je to trochu špatně vidět. A to je vedlejší. Za chvíli totiž bude den. Tady pomalu jistě dobržďujem a přistáváme. Přistání bylo dosti levný. Mě překvapilo, že na Minimusu je opravdu takhle levný přistát. Věděl jsem to, ale když se podíváte na to, kolik mám pořád ještě paliva. Vážně. Zároveň teda přistáváme teďka z výšky asi 300-400 metrů, něco v tom smyslu. A blížíme se k zemi skoro nulovou rychlostí. Tak, vracím brightness zpátky. Možná, že je to trochu předčasný, ale jak říkám, za chvíli bude den. Já už jsem to chtěl vrátit, aby byl vidět trochu plamen na zemi. Takže asi tak. Tady se odropuju konečně, už na ten den slíbený, protože mě samotnému se nechtělo v noci pracovat a vím, že to ono to i blbě vypadá na videu. Op, tady nám trochu poskočila lodička. To se nesnáším. Sami to za chvilinku uvidíte, co se s tím děje, když vystoupím s Kerbíkem. Koukněte na to. To udělá. Hops. A je mrtvej, koukejte. Bum. Jo, to jste bugy nesnáším. Bude to na chvíli zmrazilo, asi na 10 vteřin. No nic, to nikdo neviděl. Tady ten incident se nestal, protože Kerbík je dost chytrý na to, aby si nejdřív vzal jetpack. Že ano, Bobe. No nic, bude muset udělat klasický rituál pokládání vlajky, protože to je samozřejmě ta nejdůležitější věc, co na každý planetě budete dělat. Dokonce i důležitější než věda. Ano. Ne, samozřejmě, že není. Věda je tady nejdůležitější, proto sem letím. Ale vlajky je taky super mít. Čekám, až bude nějaká planeta, na který těch vlajek bude mít miliardu. Abych se tomu nedíval, protože já jsem schopný tak lítat i za kamerou. Ne, zatím jsem to opravdu nedělal. Ale plánuje se to. Protože nemůžu natáčet každý jako jeden minimalistický let na kameru. No nic, já se tady vykecávám. Mezi tím už Bobík pokládá vlajku. Krása nádhera. Tentokrát není zrcadlově, povedlo se mě to postavit správně. No nic, pojmenem to tady něco jako první přistání na Minimusu, nebo něco v tom smyslu. A myslím, že budeme moc odletět, pomalu ale jistě. Tak, ještě tady potřebuji udělat pár takových malých skoků kolem lodi. Zase se nechat odpálit půl kilometru. Nevím, co je to za bug. Je to teda, doufám jenom v poslední verzi Kerbalu, a že s tím bude nějak bojovat. Třeba nějakým modem. Jak se tak znám, tak si stáhnu zase miliardu modů. Sami už jste spoustu z nich viděli, ale ona jich ještě velká hromada přebyde. Počkejte se, až poletíme na live. Zatím to teda ještě nebude, protože potřebuju ten kus šrotu dostat do jiného biomu, aby jsme z toho dostali co nejvíc vědy. Nechci teda vidět, jak je teďka Bobíkovi špatně, jak si tady točím. Ale snad bude v pohodě, no. Mám tady vytasený mechžeb, abych ho mohl v poslední chvíli použít na přistání kdekoliv, by se dalo říct. Já jenom čekám, až překročíme hranici tady toho biomu, aby se mohl zapnout ten přistávací systém a pozbírat další spoustu vědy i z druhého biomu. Já vím, sám to moc dobře vím, že jde odemknout celý vanilkovej strom výzkumu jenom z přistání na Minimusu. Je to možný. Ale já tím, že tady mám tolik módů,
tak to už tak strašně jednoduchý nebude. Protože warpovací pohony stojí, já nevím, asi 30 000 bodů. To je opravdu hodně. Nebude na to stačit ani dunární mise, ani nic takového, co budeme plánovat v budoucnu. Protože kolik jde získat z klasický, je, tady to padlo. Kolik jde získat z klasický duny? Možná tak 5 000, 6 000 max? To se mě myslím, že ani nepovede. A teďka se tady potřebuje nějak odkutálet, aby šlo s Kirbykem vylíst. Tak, můžeme se vrátit zpátky, připravíme si zase McJabba. Pokusím se tady nějak vyskočit, to byl hrozný způsob odletu, jak sami uvidíte. Jo, bylo to dost těsný. Nejspíš jsem si trochu odřel lak. A to vesmíru za stolik nevadí. Není tam kyslík, kvůli kterým by to mohlo korodovat. Teďka tady využijem další miniaturní množství delta, ne? Kolik to bylo? 160 metrů za sekundu? Úplný nic. To je pomalu tím, když Kerbík vyskočí. Jak říkám, Minimus má super gravitaci. Jednou si tu postavím asi trampolínu a budu skákat na orbitu. Ne, to je samozřejmě nesmysl. Ale možná, že bych dokázal sehnat nějaký mod na trampolíny, i když to bude trochu těžší. Zároveň teda těsně po přistání jsem zalitoval toho, že jsem dal ten materiál tady do špatné fáze. Ale hold, s tím se musí počítat. Teďka tady trochu bojuju s Kerbinem a s návratem na Kerbin. A nakonec se to taky povedlo. To je zase jenom pár metrů za sekundu třeba. Já tam přesně teďka nevidím. Jakých zase 160 metrů za sekundu. Nebo něco takového. Takovýhle úplně mikroskopický množství v podstatě. To třeba když letíte na dunu, tak potřebujete kolik? 1700 metrů za sekundu zrychlení. Nebo něco takového. A to jenom na cestu tam, na cestu zpátky potřebujete úplně stejně. Tak, tamhle už vidíme Kerbin. Myslím, že by byl vidět i z povrchu, kdyby se trochu snažil. Teďka tady odhazujeme fázi a blížíme se do atmosféry. Plápola. Kapsle plápola. Nevím, jak dlouho tam ten Kerbík vydrží v takovýhle extrémní teplotě. Radši nechci vědět, kolik je v tom stupňu. Už teďka se to přehřívá, ten tepelný štít. Naštěstí má nějaký ablát, který by to měl udržet. Vypadá to na slimný přistání na Zemi. Doufám, že v nějakým novým biomu tady ty louky by byly ideální. Protože jo, je to domovská planeta, ale za stolik jsem toho tam ještě neprozkoumal. Je to smutný, ale znám líp nějaký měsíc než svoji vlastní planetu. Jo, takový já jsem. No nic, blížíme se k přistání, odhazuju tepelný štít. Když jsme hráli kariéru, tak to nejspíš neudělám, protože z něj dokážu dostat aspoň nějaký peníze zpátky. Ale tady jsou peníze jedno. Moje jediný štěstí. Já nebych to asi nedokázal hrát. No nic, tady máme krásný přistání. Nevím, jestli zrovna měkký, asi sám bobík pechně na tlouk. Nevadí. Kerbíci jsou téměř nesmrtelní, přežijou pád asi 10 metrů za vteřinu. No nic, jsme zpátky doma a máme. Ano, v tu chvíli jsem se málo zbláznil. 1200 bodů výzkumu. Což je opravdu dobrý. Za jenom takovýhle malinký let. V tom případě jdeme hnedka využít. A to bude pro tenhle ten díl pomalu všechno. Ještě se můžete kouknout, co tady tak nějak nakupuju. A vy jste viděli, co nás čeká příště. Já to nebudu prozrazovat, ale můžete se těšit. Bude to něco dosti zajímavého. No nic, já už vás nebudu díl zdržovat. A jde se krásně. Uvidíme se u dalšího videa.